jeho kolektiv. A my jsme mu za to vděční, protože bychom to měli mít stále na paměti, jak vlastně dochází k rozdělení té společnosti, jaké jsou stopy těch sociálních distancí vůči osobám se zdravotním postižením. Troufám si tvrdit, že ten vzorek 1797 lidí nad 15 let všech věkových kategorií, všech potom tedy i vzdělanostních kategorií, obojího pohlaví je dostatečně reprezentativní, aby nám něco řekl o tom, jak na tom vlastně ta česká společnost je, zejména přijímání osob s mentálním postižením, mrkněme se na tu linii červenou, které, a teď to řeknu lapidárně, sneseme jako své sousedy, nesneseme už jako své kamarády, jsou pro nás naprosto nepřijatelní v rámci rodiny jako životní partneři našich dětí, jsou nepřijatelní jako spolužáci našich dětí, jsou obtížně přijatelní jako naše podřízení, jako nadřízení, o tom ani neuvažujeme a dokonce je neradi vidíme i jako své spolupracovníky. Obdobně trošku mírnější přístupy máme k těm ostatním kategoriím postižených osob. A v tomto klimatu se teorie speciální inkluzivní pedagogiky pokouší prosadit sociální model postižení, model kompetencí. To, abychom konečně vnímali tyto lidi jako lidi kompetentní, jako schopné reagovat na podporu změnou svého fungování. A k tomu vlastně nás, ale i celý svět přivádí nová definice Americké asociace pro mentální retardaci, kterou krásně vyložil, a já jsem si toho všimla opravdu až nedávno, Stephen Rees ve svém citátu, který níže uvádím a celý nebudu číst, který teď už nevyvinuje pedagoga z toho, když je neúspěšný ve vzdělávání těchto dětí, protože on je povinen hledat tu cestu k tomu úspěchu. Vraťme se v teorii inkluzivní pedagogiky, která bazíruje na tom, že žák se speciálními vzdělávacími potřebami je regulérním, normálním žákem školy. A můj milý kolega Ewald Feuerer tomu v Praze v roce 2003 na jednom mítingu dodal krásnou větu. Škola bez takových žáků není normální. Tyto obrázky mě přivádějí připomenutí toho, že právě učitel je ten, kdo zrcadlí vzhledem k té třídě, směrem k těm svým žákům, to pojetí normality a abnormality. Samozřejmě kromě rodiny, kromě rodičů. Takže nezapomínejme na to, že ty děti, které si tu před chviličkou hrály, přijmou naprosto bez výhrad pohled paní učitelky na to, že ten žák na vozíku není normální. A už vůbec si těžko zvykáme a dokonalým způsobem toho přijetí normality a abnormality v tom zdravém slova smyslu by bylo právě exponovat těm dětem právě toto přes učitele, který má nějaký handicap. Asi to souzní s postoji pedagogických pracovníků ve vzdělávání žáků se speciálními vzdělávacími potřebami. Sonda, kterou přinesli kolegové z Univerzity Palackého v Olomouci, pan docent, dnes profesor Michalík a jeho tým. A když se podíváte do toho sloupce, kolik těch pedagogů zase z toho hodně reprezentativního souboru 4123 respondentů napříč všemi těmi pedagogickými pracovníky, věky, pohlaví, souznělo s tím, že výhodnější a lepší pro ty běžné kategorie zdravotně postižených jsou školy speciální, tak nás to v roce 2015 opravdu musí zarazit. O čem to vypovídá? A o čem už vypovídá to, že kategorie tělesně postižených, což by mě jako somatopedagoga mělo velice těšit, je z tohoto pohledu vyňato. Není to snad přece jenom naprosto krátkozraký jednoznačný pohled na člověka se somatickým handicapem jako na někoho, kdo nefunguje jenom pohybově? Uvědomují si ti pedagogové, že právě žák s tělesným postižením mívá skoro ve většině případů kognitivní problém, smyslový problém, že to není problém nepohyblivých nohou? Poslední ukazatel je ukazatel didaktický. My se hlásíme k odkazu Jana Amose Komenského, který už ve své velké didaktice uvádí ty pojmy omnes, omnia, všichni všemu se mají učit.
Podle něj cíl výchovy spočívá v široké funkčnosti sociální, aby se lidé spojili k vzájemné pomoci a pro vzájemný prospěch. Co to znamená? Mě to souzní s cíly inkluzivního vzdělávání. Jehož cílem teda je jasně přivést žáky k sociálnímu učení, ze zkušeností s odlišnými lidmi, odlišně fungujícími lidmi, tak, aby mohli v budoucí společnosti nebo v té společnosti dospělých potom spolu s nimi pracovat, žít a nebyli tím překvapováni. Samozřejmě, že didaktické návody určité můžeme najít jako inspirativní právě třeba v díle profesora Feusera, v jeho vývojově orientované třídimenzionální obecné didaktice. A on sám vychází z klavky jeho kriticko-konstruktivní didaktiky. Ale znova opakuji, že tu didaktiku heterogenních tříd si budou sestavovat, tvořit pedagogové sami, že jim je nikdo nepřipraví dopředu. Jediné, čeho se mohou držet, jsou dva základní zlaté principy a zlatá pravidla přístupu k vzdělávání heterogenních tříd, a to je princip diferenciace a individualizace. Bez diferenciace nejen metod postupů, ale také cílů tu třídu nezvládnou a ty vzdělávací cíle všech nenaplní. A na čem my můžeme, nebo podle čeho můžeme změřit úspěch společného vzdělávání? Samozřejmě vzniká celá řada evaluačních nástrojů a ještě vznikne. Ale na úrovni každé školy to můžeme měřit u žáka samotného, kdy si musíme všímat jeho pokroku, jeho konkrétního pokroku a nesrovnávat ho s těmi ostatními. To znamená, ta otázka položená, co má u mě deváťák, je nejen nesmyslná, ona je přímo demagogická. Na úrovni školy si musíme všímat toho, jak si škola vytváří svůj školní vzdělávací program, teď už vážně, ne formálně. Na úrovni systému si musíme všímat toho, jaké opory ze systému školy, které jdou tím inkluzivním směrem, dostávají. A já bych se moc přimlouvala i za školy speciální, před kterými ta reforma také stojí, která je také čeká a které se jistě zhodí opět na výbornou. Já doufám, že budoucí vývoj nedá zapravdu těmto postojům, těmto obavám zobrazeným v závěrečném grafu. Vidíte tam, že mnozí pedagogové doufají, a to i na straně těch běžných, i na straně těch speciálních, že toto bude jen nějaká módní vlna, jakási kometa, která se přežene, jaké se dočasné mračno. Berme to pozitivně, berme to jako šanci otevřít dveře dobré pedagogice, dobrým konceptům. Práce s odlišností pedagoga posiluje. Posiluje jeho metodickou zdatnost. Je to jeho veliká, veliká šance. Děkuji vám za velikou účast a pozornost a odvolávám se na zdroje inspirace, které mě samotnou napojily. Děkuji ještě jednou.